Takto ukončíme historii a pomyslně se přeneseme do současného období. A jsme tu. V současnosti. Současnost. Takto ukončíme historii a pomyslně se přeneseme do současného období. Předsedou byl jmenován Jakub Omylka, místopředsedou se stal Petr Miklík a do předsednictva byli zvoleni Monika Škamralová, Patrik Neto a Kristina Dmokošová. Více vám již poví sám předseda Jakub Omylka. Krajský parlament dětí a mládeže z Zlínského kraje má ve svém třetím volebním období za úkol spustit oficiální internetové stránky krajského parlamentu, zvýšit medializaci parlamentu, aktivně se účastnit třetí dětské zimní olympiády, kterou bude pořádat Zlínský kraj v roce 2008, a také pořádat spoustu aktivit pro mládež, ať už besedy nebo soutěže. Zajímalo by vás, co na naši práci říká samotný pan hejtman Libor Lukáš? Položili jsme mu několik otázek. Jak hodnotíte aktivity krajského parlamentu dětí a mládeže? Tak jak se dívám pozitivně, protože studenti, studentky si odzkouší i základní prvky z demokracie. Myslím si, že to je velmi takové vhodné pro ty, kteří chtějí nakouknout do dveří těch dospělých, kteří vytváří politiku, kteří vytváří veřejnou službu, a tomu říkám, tak mají studenti možnost se sami volbou účastnit na této práci a koordinovat se vzájemně mezi sebou, což si myslím, že je takový krásná ukázka toho, jak průpravu pro život jste schopni mezi sebou si zajistit celkem barevným a pestrým způsobem. Kdybyste byl členem dětského parlamentu, co byste se snažil prosazovat? Po případě, jakou oblast byste zaujímal? Tak měl bych nějakou vizi, chtěl bych něco udělat, něco velkého, nejlépe, takže v tomto věku, když jsem měl těch mezi 15 a 18 lety, tak jsem chtěl celý svět ovládat, takže určitě bych měl pod sebou naplnit svůj nějaký klukovský sen, být u něčeho. Já jsem vždycky měl rád věci, které bylo možné tvořit, to znamená, že to mi zůstalo pro dnešek, postavit dům, realizovat silnici, mít technické zázemí k tomu, aby u těch silnic mohly jezdit silné stroje. Takže naplňování svého snu v tom dospělém životě, tvořit, být kreativní, to si myslím, že je smyslem toho setkávání studentů právě díky tomuto parlamentu, a asi bych se choval úplně stejně. Možná bych byl ještě zvědavější než tady, takže zvědavost možná bych přiřadil do tohoto období zrání každého z nás. Vyšli jsme do ulic a pokládali jsme lidem zdanlivě lehkou otázku. Víte, co je to krajský parlament dětí a mládeže z Zlínského kraje? A jaké byly odpovědi? Slyšela jste někdy pojem krajský parlament dětí a mládeže? Ne. Neslyšela, dobře, děkuju. Slyšeli jste někdy něco o krajském parlamentu dětí a mládeže? Krajský parlament dětí a mládeže? Neslyšela. Tak, slyšela jste někdy pojem krajský parlament dětí a mládeže? Jako zaslechl jsem to, ale nějak se k tomu Čím to máš stejné? Slyšela jste někdy pojem krajský parlament dětí a mládeže? Ano, výborně. A co o tom víte? Tak tam chodila jakože spolužečka z základky. Chci vás zeptat, a slyšela jste někdy pojem krajský parlament dětí a mládeže? Ne, neslyšela. Slyšeli jste někdy pojem krajský parlament dětí a mládeže? No.
Jste slyšeli? Tak já mám Monika, slyšeli jste někdy pojem Krajský parlament dětí a mládeže? Krajský parlament, to nevím, Krajský parlament, neslyšela jsem nikdy o mládeže? Slyšel jsem o tom něco, no, když jsme našli. Ne, nikdy jsem ani neslyšela. Takže A právě toto chceme změnit. Děkujeme za pozornost. Vždycky si myslím, že se to prolomit dá. A pak hned zjistím, že se mi to jenom zdá.